Maestro. Blame me, blame me, blame me, blame me. You niggas know my pyroclastic flow. You niggas know my pyroclastic flow, flow, flow. You niggas know my pyroclastic flow. It's R-A-W, R-A-W. Takže nazdar lidi, já vás tady tam mého druhého videa, třetího videa. No a dneska je to opět Minecraft a já to natáčím hned po tom druhým. A jak si můžete všimnout, tak jsem si trochu vyložil nějaký ty věci. Ještě teda tady doložím, teď si tady vypejkám už maso. A jak jsem říkal v minulém díle, dneska se jdeme vydat do dolů, takže bude rozhodně nějaký téma. Maso to se teď vypejká a připravil jsem si tady nějaký, teď si tady budu vyrábět ještě, chci vyrobit ještě 2 krumpáče a nějakou lopatku, takže, ježiš, proč to tady stavím. No a ještě než vyrazíme, tak se rozhodně chci stavit ještě pro ten písek, aby jsme si mohli udělat, takhle uděláme 2, aby jsme si mohli udělat ještě jednou lopatku uděláme, aby jsme si mohli udělat okna a to bude si všechno. Jinak dům už teda, on teď není takhle vidět z dálky, já vám ho ukážu potom, až bude hotový. No, tam vždycky těžil, někde tady jsem měl to těžení toho písku. A jdeme hned na to. Aha, tak tady nebylo těžení písku, to tady jsem těžil tu hlínu. Počkej, tady tak nějaký najdeme nějaký písek, no, podle mě nebude se potřebovat tolik. Aha, tak tohle asi neudám, to je nějaký tady takhle natěží, no, to zatím na chvilku bude stačit, no tak jako, no, nebude, hele železo, ježiš, proč já vždycky to nevylezu někde na takovém místě, no. Ježiš. No to je někdy do kopu, to je jedno a my se teda vydáme do dolů. Jak můžete vidět, tak půjdeme trochu asi dál, protože tady, jak jste viděli asi, když jsem tady prolal, tak tady moc teda nebylo zrovna těch do nějakých jeskyň a takových věcí. Takže rozhodně půjdeme do nějakých dalších, prostě podíváme se trochu dál na náš, tam kde bydlíme, co to bylo? Je to asi písek. Nevím, kolik přesně bude potřeba toho, tady je uhlí. Já teď zatím nebudu nic těžit, protože já nevím, v té vodě se mi to zdá taky blbý. A uhlí mám docela zatím ještě, vlastně nemám skoro žádný, jo, nemám uhlí. Tak to vemu, tak. Já prostě nebral to železo, no, tak já za tolik jako železo vlastně potřebuju, ale stejně až potom v těch jeskyních. A tady by to bylo asi na celý den, protože to je prostě strach. Tak, tady to takhle trochu ještě odkopneme. Takový stack by stačil, jo, tak stack bude stačit. Tak, tohle bude těch 5 minut toho, jak jsem říkal, no teď jsou to 3 minuty, nebo 4. Tak, docela hezký jdeme. No, prostě takhle. Rozhodně se můžete těšit na to, že půjdeme prohrávat víc svět a zkusíme jít vesnici a jak jste možná, já jsem jednou viděl, nevím přesně koho, ale u jednoho člověka, který natáčí hodně na YouTube, tak ten tam dal, tak ten šel a začal, počkat, teď jsem se rozmítl. A prostě, převezl ty vesničany vozíkem teď to zachází, to vychází. Jo, tak počkej, tak se vyspím a potom vyrazíme. Jo, vlastně já to rovnou dneska přepnu do normálu. Tak, normální, protože jsem slíbil, že už to bude prostě ve 3. díle, to zapnu do normálu a takhle to zůstane. Pokud nebudu nic stavit velkého, nebudu zrovna chtít, aby to tam běželo. Tak. Já rovnou tady zadělám ty... Tak. A teď nevím přesně, z čeho se to dělalo, a teď nevím, jak se vůbec dělal ty. To bylo, když počítat, takhle dělám to tady. To vlastně mohlo... Tak.
Tady to hodím sem, tohle hodím sem. Tak, super. No, ty nevím, jak se to dělalo, jestli to bylo takhle, nebo... Jo, bude vlastně těch 6, ještě 2. Tak. Takhle. Nice, tak to nebude ani potřebovat tolik toho písku, já jsem si... No, vypeč to potom. Ty jedno, tak ať máme nějaký skok. Tak. Takhle se mi to líbí, tak. Ty velký okna dělám, protože jsou prostě dobrý. Tak, a teď už by to mohlo stačit. Tak, tohle si tady vemem a tady taky vemem. Dobrý, už nepotřebuji, tak. A teď uděláme rychle ještě to, a než odejdem, já počkám, až nastane noc a potom vyrazíme. Takhle, hezky, tak. Jasně. To je super, že jsem to kopal, tady aspoň mi to připomněl. Ještě tam. Tak. Jo, ještě to tady musíme osvětlit, to teď udělám. Tady mám to tady takhle dám. Tak. Máme to tady osvětlený, já vím, je to taková zatím malá ubikace, to se podíváme ještě, jak to vypadá, už by se mělo stmívat za chvilku. No to je asi jedno. Tak, ať to docela hezký, mně se podle, že se to docela povedlo. Jo, je to docela pěkný baráček, takový hezký. Takový malý, skromný, ale hezký. No. Dole to bude vypadat asi tak, že dole budu mít sklep a v něm budou nějaký, jakoby, v něm bude třeba enchant, ale to bude za dlouho, protože asi já zase tak dobrý nejsem a navíc jenom jedna věc, až se dostanu k pouštům, tak já vůbec nemůžu s pouštěma, jo, to jako, mně to nikdy nešlo, jako udělat poušť jakýkoliv, takže to bude prostě asi největší, no. Což je něco, co jsem chtěl, tady nevím, prostě mám se tomu tady toho, tohle tady nepotřebuji, to tady jde. Tak. Musím si krafťák a nějaký možná i železo, třeba tohle a takhle tohle, to bude stačit, když se cokoliv stalo, tak asi. My se už vyspíme. Tak. A vyrazíme i hned potom. Tak. Super. Tak a můžeme vyrazit. Přesně nevím teď, kde jsem tady, kde budu. Uděláme ty doly, já nevím teď, jak si je mám udělat takhle, nebo to je jedno. Doly uděláme někdy jindy, ale dneska se budeme vydat do nějaké jeskyně. Když já bych to mohl udělat rovnou, já udělám ty doly, protože já zase nechci, abych tady měl, k tomu bych se ztratil, protože já se znám moc. Dobře, takhle, jako, to, joha. Ne, tohle bude moc na moc dlouho, to bude tak. Takhle bude tak. Budeme se podívat a budeme asi tímhle směrem. Tady nebudu zombíci, ale se asi nestihl ani spawnout. Nevím, proč jsem si bral to sklo. Tady slyším, jak se stihl spawnout. Jo, a já si to, teď si to dám ještě na lehkou, protože já nechci, aby mi tak rychle ubíhlo to jídlo, protože já jsem se i tak nevzal hodně. Jo, tak, tady máme první nějakou skřínku. Ne, no tak, tady máme uhlí, protože teď se nám uhlí hodně bude hodit. Pravidlo v Minecraftu, nikdy nekopej pod sebe. To já asi právě dělám, tak to. Tak, tohle tady máme, tohle tady máme, tohle tady. Je to vždycky uhlí, to je. Aspoň nebudeme potom muset po žádný chlupit, tak ještě vememe tady, ještě tady. Tak, super. A tohle vememe, ještě tohle. A to je všechno. Já jsem tady viděl i železo, nebo jsem si spožila, ne? Tak. Jdeme pokračovat. Můžeme jít tudy, anebo tudy. No, já bych to tady zatím jako, no.
No. Tak nic. Tak to asi nic, tady vymusím ty. Ale železo, to je dobrý. Tak. Tady ne. Já proč beru ty torčky? Já si potom jako můžu udělat další, ale jenom teď se tím budu je docela šetřit, protože já nechci zas tolik. A půjdem tudy teda. Tak si ty torčky radši už budu dávat, ale železa bude hodně teda, když na to tak koukám. Jinak, co se stalo? No, nedávno jsme zrovna, jsem zapomněl říct v dílu minulém, nedávno jsme tak nám sekem. Ruka je prej silnější než cokoliv lopata, takže já nevím jako jak to je, ale to je jedno. Nevím jestli to je pravda, ale podle mě možná jo, takže jsem chtěl to. Minule nedávno to je úplně prčí. No tak já mám dělat asi ty svoje doly, protože tohle fakt stojí peněz za je tam sice železo stejně, to je jako creeper, no. Nedávno jsme byli s kámošů, jsme zase hráli opět, jo, je to ten člověk, s kterým budu dělat ten kanál. Nedávno jsme spolu hráli na, nevím co to je, byl to Craft Sector, prostě na mapě a my jsme se přestěhovali do džungle, jo. No a protože já mám hodně rád džungli a vždycky se tam hrozně rád jakoby zabydlím nebo tak. Zabydlím se tam hodně rád většinou vždycky a no, to prostě tak. A my jsme tam zrovna byli a my nemáme moc železa, my jsme si tam dělali nějaký doly, 5 doly, no. Tak jsem si tak kopal a byli jsme tam a pak jsme si řekli teda první den asi v pátek nějak, že už půjdeme, že už nás že on půjde, tak já jsem tam ještě byl tak do a kopal jsem. A pak on teda odešel, já jsem odešel potom a druhý den jsme se tam vrátili. A přímo přes náš dům, jakoby nám to protínala nějaká železnice. Tak jsem celou tu jeho železnici nějakého týpka skopal, nebo prostě jsem mu skopnul, vzal jsem mu ji a postavil jsem ji k nám do dolu, takže máme vláček do dolů, což je úplně super. Ježiš. Tady se vsadím, že bude zase 100 000 miliard zombíků. Nebo jeden, no. Aha. Že se lekl úplně strašně teď, možná jste to slyšeli, ale já jsem se fakt hrozně lekl, fakt hodně. Jo, ale strašlivě jsem se lekl. Nic kachnu to, já tam nebudu prostě tak. Jsem se vážně hrozně lekl, jste možná slyšeli, jak jsem tady do toho práskl. To je jedno. No nic, já jsem se strašlivě lekl. Tady nebudu, já chci někde najít nějaký ty doly, protože mi se zdá, že tady žádný nejsou. Jo, tady bydlíme už my. Myslím. Tak doly asi ne, no, když tak na to koukám. Tak budu muset asi udělat svůj vlastní ten. Uděláme vlastní důl. No a buď já ho vykopu, nebo ne, bude to nějak takový velký důl, bude takhle tady za domem. No a potom se podíváme asi to. Tak tady. A někde tady by měl být ten důl. Vlastně nevím, proč jsem to tady takhle. Bude to takhle říkat. Tak ještě takhle, potom už to takhle bude. Nikdy jaký nechápu, proč se s tím ty lidi dělají v těch dolech, ale se zdá docela hezky, když to takhle bude tak. Takový vchod do dolů.
A jsme měli teda nějaký suroviny, protože jo, jako nějaký železo máme, teď máme 9 železa, no víc. Máme hrozně železa, jako máme hodně železa, ale tak prostě já nevím, co by to bylo za díl bez toho celého kopat, teda kopání, takže to je vlastně tak. Jinak teda vychází to hrozně po sobě, takže se nedivte, protože teda prostě ta Camtasia se pokazala. Camtasia, ty nevím jak se to jmenuje, ten nevím, asi nějak tak, to je jedno, nevíš, to je ten kámen. Ale prostě se to porouchalo, prostě to vypršelo to, takhle. No a já si to musím ještě nějak, já si to asi koupím už rovnou, takže to neřeším. Takže to videa budou vycházet asi měsíc s odstupem toho, jak jsem říkal, že bude, jak vyšly ty minihry, takže to se omlouvám, ale prostě to tak je. S tím prostě já už nic asi nenadělám. To je strach, to tak děsnej vchod do dolů, tak. A ne, já vím jako ten design, no to je jedno, ale já nechci si tady furt jako prostě mlátit do hlavy, když tady chodím. Tak. To vždycky bloky. To bude hrozně nadlouho, ale tak to ani vlastně ne. Tak. Železo. Takže máme železo, no konečně už. Tak, tady kopu. Tady tohle, můžeme na to. Tak. To je železa, tyjo. To jsem si vždycky ptal, tolik železa, to je sen každýho. Ale on tady, to není konec, tady další. Ale opět takovýhle, no, tak to už je fakt, je strašný, já nenávidím, když je tam tak málo toho. Jinak, budou vycházet asi ty videa častěji, protože jsem chtěl, ale prostě konečně mám místo na disku, což je taky další věc. Já jsem za začátku neměl místo na disku, ale nějak jsem si ho potom uvolnil. Teď tam mám asi dalších nějakých 140 giga. Já jsem, když jsem si vůbec ten počítač nějak jako když jsem si ten počítač vytvořil, tak bylo hrozně málo toho místa na disku, takže to bylo fakt strašný. To je jedno, ale teď už tam je docela dost zase, tak už to dávám takhle dementně. No, teď je fakt jako tam takhle hned Nevím jak vám, ale mně se zdá, že to mám hrozně tmavý. No to je pravda, nebo to je tím, že natáčím ve dne. No, to jsem ještě... Já tady slyším lávu, ale tak to... Mně se zdá už, že už začíná být tma. To jsem toho teda fakt našla. A ona je tma. Už vidím tamhle hvězdičku. První hvězdička znamená, že už tma. Tak druhá, třetí, čtvrtá a... Tak super, no nic. Doly potom nějak doděláme. Já teď natáčím 18 minut a minulý díl měl podle mě tak asi tak 25. A moc jsem to teda tomu nevěnoval, tomu fakt jako tomu kopání. Já jsem to chtěl, ale původně to nějak tak teda než skončilo. To je jedno, ale udělám to. Já se vyspím a hned to ještě s tím krumpáčem v té ruce spí. No, udělám to hned to, takže můžeme vyrazit rychle. Ať se mi tam nic nespawne. Tak, se stadou, rychle začne kopat a to taky něco stihneme ještě, tak. Jež.
tady zdá hrozná tma, nevím proč, ale tady fakt tma. To je jedno, když tak to nějakou to nepravdu v tom. Tak jo, tak. Taky slyším, pro mě je tam, já teď slyším lávu. Nevím, jestli to je jenom plod mojí fantazie, asi je, ale ne, já slyším lávu, to určitě to láva. Takže asi jsme blízko nějaký jeskyně, když takhle tam slyším, kde je láva. Buď jsme už tak dole, ale to vylučuju, protože jsme tak ani ne, no, nevím jak daleko jsme, ale prostě jsme tak docela podle mě blízko, asi jeskyně, no. To bude rozhodně jeskyně, protože no, tak blízko nejsme. Tak. Tady dokopnu. Natáčím teď 20 minut, takže ještě těch 5 minut to takhle dokopu a příští díl, když tak bude takový druhý kopací, tady ten byl takový nezáživný. Ale tak co, to prostě některé díly se takhle povedou, se takhle nezáživný. Ten díl se ani nepovede tady, to jasně. Tak. Máme uhlí, takže super. Tak. Jsem chtěl taky mluvit o něčem jiným, jenom že to je jakože kopu, nic se neděje. Jinak, chtěl bych teda ještě prohledávat nějaký jakoby tady okolí, protože až teda budeme nějaký mít suroviny, tak bych potom šel a prohledal bych tady, podíval se prostě kolem. Takže potom vyrazíme rozhodně, plánu tak za 2 díly, za 3. No a to je asi jedno. Prostě nějak tak vyrazím, takže tak za 2-3 díly můžete rozhodně čekat, že vyjde vyjde prostě díl cestovací díl, tak asi to jmenuje. Tak. Takže cestovací díl vyjde tak asi tak teda 2, tak 4 díly, prostě za 4 nebo za 3 díly to bude prostě vyjde a rozhodně se budeme podívat někam. Joha, já jsem zapomněl kopat. Tak, takže tak, no. Bylo asi všechno a můžeme ještě... Tenhle díl se vážně nepovedl, to je strach. Až najdem potom nějakou vesnici, tak... Teda vesnici. Až najdem nějakou jeskyni, tak to bude potom dobrý. A teď zase tady nevidím, takže musím udělat takhle. No nic, takže náš takový důl, takový začáteční důl, který se bude potom dostávat ještě dál a dál. Tak ten bych považoval za začátek, no prostě za započatý, no. A rozhodně potom taky jsem koukal na ten svůj dům a podle mě se mi zdá, že podle mě prostě ten strom tady, ten je hrozný. Možná nějaký menší by se tam hodil a tady ten to je strach. To je jedno. Do dům se mi nepovedl moc, ale tak to je jedno. A on si nikdy neměl stavět, takže... Tak. No a teď na to koukám, je to skoro 25 minut, takže ono to asi bude s intrem nějakých asi, no to bude asi už kolik, to je jedno. Je to prostě tak. No, já už se s váma rozloučím pro tento díl. Rozhodně dejte like, koment, napište mi prostě, jestli se vám video líbilo nebo ne, nebo prostě co bych měl zlepšit. Rozhodně plánuju si udělat skin, jenomže no prostě strašně já neumím. Jakoby aplikoval bych ho, kdybych nezapomněl své heslo, takže to je jedno. No. Rozhodně se těšte na to, že teda vyjde ten cestovací díl, i když asi nevyjde. Odebírejte mě, pokud chcete vidět další
A už to dál nebudu prodlužovat, prostě čus.